Takže Rekola. Mínusy. Nemá to přehazovačku. Je tadyhle na tom kole. Za celou cestu spadla asi třikrát sedačka, nakonec jsem to už ani nezvedal. Takže na tom člověk jde jak takový ten medvěd na kole. Všichni na něj koukají. Ono to kolo vypadá samo sobě dost vtipně. No, na druhou stranu stojí to 10 korun, je to všude po městě. Takže vlastně dobrý.